Vážení posluchači, než se pustíme do rozhovoru s naším hostem, mám pro vás jeden zajímavý tip. Ať jste amatérský sportovec nebo profesionál a chcete začít podnikat, podívejte se na stránku sportapodnikání.cz. Najdete zde možnost zaregistrovat se do uzavřené komunity sportovců, kde najdete inspiraci, vzdělání, zpětnou vazbu od ostatních podnikajících sportovců a mentorů, kteří vám pomohou s rozjezdem nebo rozšířením vašeho podnikání. A nyní už se pojďme pustit do rozhovoru s naším hostem. Vážení posluchači, vážení diváci, vítám vás u další epizody našeho podcastu Sport a podnikání. Jsem Hanka Kučerová, zakladatelka projektu a vizí projektu Sport a podnikání je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům vzdělání, inspiraci a příležitosti, jak začít podnikat, ať už během své sportovní kariéry, anebo po ní. A dneska mám čest přivítat olympionika, zlatýho olympionika, moderního pětibojaře, předsedu komise sportovců olympijského výboru, člena výkonného výboru olympijského výboru a trenéra v Dukle Praze. Ano. A spoluzakladatele projektu základní školy Kalogahatia. To slovo je hrozně důležitý. Kalokagátia. A ještě jsme nevznikli, ale už na tom intenzivně pracujeme. Tak uvidíme. Super. Davida Svobodu. Davide, jsem ráda, že jsi přišel. Je mi potěšením. Tak snad to zvládnu dneska všechno. Já myslím, že úplně perfektně. Davide, ty jsi vlastně nejúspěšnější moderní pětibojař v České republice. Je to tak? Ono se to tak zjednodušeně používá. Asi to je tím, že jsem teda vyhrál zatím jedinej zlatou olympijskou medaili, ale jinak jsme měli historicky spoustu velmi úspěšných pětibojařů a jsme v tomhle docela silná země. Jo, já jsem koukala, že vlastně patříme mezi jako špičku v rámci pětibojařů v rámci světa. Čím si myslíš, že to je? Těžko říct, no tak asi jsme měli štěstí, nebo ta úplně první úspěšná generace ze 70. let, tak ty tady tomu položili dobrý základ. No a ve chvíli, kdy se mají nově příchozí mladí sportovci možnost učit od těch, co už to někdy před nima někam dotáhli a byli ve světové špičce, no tak mají obrovskou výhodu. No a Češi obecně ten sport mají rádi a více bojaři se u nás vždycky rodili, nevím, čím to je, ale je to tak, no a moderní pětiboj se to projevilo taky, tak doufám, že to vydrží, no, že si vždycky každých 10-15 let narodí alespoň jeden nebo dva výjimečný sportovci a ty potom na sebe navážou ještě další a krásně to hezky roste, jde dopředu, tak snad nám to vydrží. A ty jsi živil vlastně sportem, ty jsi byl profík. A jak se dá uživit dneska v moderním pětiboji? Různě. No, tak obvykle to záleží na tom, jak se člověku daří, jaký má výsledky, což je v pořádku. Čím je člověk lepší a má lepší výkony, tak tím líp se živí. Já jsem to měl tak, že jsem se díky výkonům a výsledkům dostal do armádního sportovního centra Dukla jako voják z povolání, kde jsem už vlastně od 20 let, takže jsem vlastně zaměstnanec, státní zaměstnanec. Mojí profesí byl teda vrcholový sport. Smlouvu jsme měli vždycky podepsanou na dobu určitou, většinou na 2 roky. No a pak se to prodlužovalo podle toho, jestli se nám dařilo nebo ne. No a k tomu někteří měli možnost anebo chuť samozřejmě jako rozvíjet ještě další aktivity se sportem související většinou, které taky mohly být zdrojem nějaký obživy anebo třeba budování nebo přípravy na nějakou další kariéru. No a když se vám třeba tak úplně dobře nedaří, tak zrovna v moderním pětiboji je to problém, protože dělat tenhle ten sport na vysoký úrovni vyžaduje spoustu času a energie a je velmi obtížný, ne-li nemožný, já nemožný, slovo nemožný nemám rád, ale je velmi obtížný skloubit tu kvalitní pětibojařskou přípravu s nějakým zaměstnáním. Už jsme rádi, že to vůbec zvládáme třeba s vysokou školou a to považujeme za úspěch. Takže jinými slovy, pětiboje zůstávají jenom ti, nebo výhradně ti, kteří mají pravděpodobnost, že se dostanou do světové špičky a nebo odcházejí, protože to prostě neskloubí s dalšíma povinnostmi. No ale když jsou třeba v Dukle, tak oni mají teda zaměstnaneckou smlouvu. Kolik takhle lidí se tam může dostat? Je tam nějaký omezený počet, anebo je tam jako otevřený každému, kdo je úspěšný nebo daří se mu má výsledky? No tak to je otázka tabulkových míst, to je vždycky takový téma. V současné době máme v pětiboji tuším asi 5 nebo 6 vojáků z povolání, včetně trenérů.
No a záleží na tom, jak moc jsou ty sportovci dobrý. Obecně platí, že nabídku stát se členem armádního sportovního centra Dukla dostanou ty sportovci, kteří mají nějakou medaili na mezinárodní úrovni, to znamená buď to z mistrovství Evropy, mistrovství světa nebo olympijských hrách. Na základě toho obvykle dostávají šanci nebo nabídku vstoupit do armády. Takže se tam dostanou jenom ti nejlepší a ne všichni. Dost často se stane, že vlivem právě kapacity se tam ani ty medailisti nedostanou. A dá se, když nejsem úplně na špice, protože my jsme se i předtím, než jsme začali, tak jsme se bavili o tom, že ten poměr toho příjmu se dělí mezi sponzory a mezi ten příjem vlastně z Dukly. A tak jak to mají vlastně ostatní sportovci? Mají to jako podobným způsobem? Nebo jak vlastně ten poměr třeba je? A jak moc peněz vlastně ten člověk dostane, ten sportovec? No tak to záleží na tom, na jaký sport se ptáš. Teď myslím třeba fakt ten moderní pětiboj. Moderní pětiboj, tak tam je to v podstatě daný, tak jak jsem říkal, protože jsme všichni, nebo centrum moderního pětiboje v České republice, zároveň v Dukle, na Julišce v Praze. Takže tam to mají všichni velice podobně a jenom výjimečně se někdo jako živí externě ze sponzorů a dosahuje stejné výkonnosti a úrovně jako ty ostatní. A pakliže se mu to podaří, tak zase dostane tu nabídku od té Dukly, která je velmi lákavá. A většinou, taky ne vždycky, ale většinou ji ty sportovci přijmou. Takže v rámci pětiboje je to tak, jak jsem popisoval. No a co se týče jiných sportovních odvětví, no tak tam bychom mohli o tom povídat jako hodiny a hodiny a těch variant toho, jak tu svoji vlastní přípravu anebo živobytí je možný financovat, tak nekonečné množství. Ale změnilo se nějak ten tvůj život po zlatý medaili v rámci ať už toho sportu a ať už třeba toho příjmu? Jako byly tam nějaké změny? No, obrovské změny. No. Mně se po olympiádě, teďka mluvím o olympiádě v Londýně, kterou jsem vyhrál, tak pak se mi jako život obrátil vzhůru nohama na nějakou dobu, třeba na rok, na dva. No a souviselo to samozřejmě i s tou obchodní stránkou, se zájmem sponzorů, médií, se spoustou práce navíc, kterou jsem mohl a nemusel dělat. Ale přesto mě to připadalo zajímavý, tak jsem se do toho nějak vrhnul. No a vlastně po všech stránkách mě to ovlivnilo. A jak? Protože já jsem četla, že to nebylo úplně dobrý období tvoje. Vážení posluchači, nerada skáču do rozjetýho povídání, ale dovolte mi malou vsuvku. Ráda bych vám v krátkosti řekla něco o vizi projektu Sport a podnikání a o tom, jak ho můžete pro sebe využít i vy. Naší vizí je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci a příležitosti, jak začít podnikat už během své sportovní kariéry a nebo po jejím konci. Cílem je propojovat sportovce s podnikateli, inspirovat příběhy podnikajících sportovců a poskytovat konkrétní příležitosti, jak začít. Pokud vás tyto témata zajímají více, neváhejte navštívit naší webovou stránku sportapodnikání.cz. V jistém smyslu jsem vlastně prožíval nejúspěšnější období, ale z toho mýho osobního pohledu to byly nejtěžší dva roky v životě, po olympiádě v Londýně. A bylo to právě způsobené těma všema změnama, jak v tom pracovním životě, v osobním životě. Se zdravím jsem měl trošku potíže, byl jsem už unavený z toho sportu, potřeboval jsem si odpočinout a najednou tím vítězstvím jsem jakoby za trest dostal ještě mnohem víc jako další práce a příležitostí, které jsem nechtěl nechat uplavat. A dá se říct, že jsem vlastně jako inkasoval nějaký benefity z té předchozí dlouholeté práce, ale zároveň to bylo trochu za trest. No, tak já jsem to teda přežil, snad můžu říct, že jsem to ustál, ale nebylo to vůbec jednoduchý. Jsem vděčný za to, že jsem to období prožil teďka, když už ho mám za sebou, ale nebylo to jednoduchý. A v čem vidíš ten trest, jako, jak jsi říkal, že to bylo za trest? No tak za prvý jsem si teda neodpočinul. Já jsem hnedka po olympiádě říkal, tak měl jsem ten pocit dobrý, tak teďka prostě už to nechci ani vidět, aspoň na rok si potřebuju dát volno, protože jsem tomu opravdu dal 200% několik let předtím, minimálně jako od toho roku 2008, od olympiády v Pekingu do roku 2012, tak jako veškerá moje pozornost a úsilí byla nasměrovaná jenom na to, aby se to teda povedlo v Londýně. A pak přirozeně jako jsem to potřeboval jako ze sebe schodit, už jsem potřeboval se zaměřit na něco jiného a zase prostě jsem musel každý den odpovídat na to, jakou mám nejradši disciplínu a už to zase jel a zase jsem z toho neutek. Takže v tom určitě. No a
Potom samozřejmě jsem sbíral zkušenosti jako začínající podnikatel a obchodník. No a ty zkušenosti byly často dost drahý. Můžeš mít nějaký konkrétní příklad? No tak já jsem, to není nic tajného, tak pod tlakem časovým, ale i dalších věcí, tak jsem byl nucený si najít někoho, kdo mi bude pomáhat, co se týče zastupování. Jednal jsem s několika agenturama, nikde jsem si nevybral, protože jsem prostě pečlivě studoval ty podmínky, nikde mi to nepřipadalo výhodný ani rozumný vlastně do něčeho takového jít, nebo jenom za cenu velkých kompromisů, který jsem v tu dobu nechtěl dělat. No a nakonec jsem teda poprosil svého, v tu dobu jsem si myslel, že to byl kamarád, o to, jestli by mi dočasně nepomohl, tak on mi teda pomohl, jako, no a pak jsem brzo zjistil, že mi vlastně tak úplně nepomáhá, no a za další rok nebo rok a půl mi trvalo, než jsem z něj dostal všechny peníze, který mi jako zpronevěřil v podstatě, nebo nakládal s nima jinak, než jsme se dohodli, takže to byl podvod tady v tom směru, bylo to dost nepříjemný. No a takže to bylo jako frustrující, protože jsem investoval jako spoustu času a energie do něčeho, abych teda zhodnotil nějaký předchozí úsilí. No a pak jako nějaký podvodník prostě mě o to takhle připraví, no tak to taky nepomůže moc. No a tak jak jsem byl tak jako pod tlakem toho okolí, no to samozřejmě, co se týče osobních vztahů, tak člověk jako získá nějakou novou roli. No a ono se změní samozřejmě i chování okolí vůči němu, a je potřeba na to nějak reagovat. No a teď já jsem jako na to reagoval tak jako, že jsem se snažil jako vyhovět tomu okolí, ale nebylo mi to moc pohodlný a nechci do toho moc zabíhat. Prostě jsem byl potom rád, že se to zase všechno uklidnilo a vrátilo se to do normálu. Teďka, kdybych samozřejmě věděl to, co vím teď, dneska, tak bych sám sobě poradil, jak na to. No jenomže já jsem si tím prostě musel projít, abych to nějak pochopil, jak to funguje všechno a že si mám od některých lidí, že se mám držet dál a že prostě nemůžu se chovat jako normální sportovec, který každému na poprvý důvěřuje, ale že to některý lidi nejsou úplně, jako co se týče jejich záměrů, vždycky čistý, takže to mě taky naučilo rozlišovat, kdo je kdo a jak s těma lidma jednat, když je neznám třeba a tak dále. Takže to bych tady mohl povídat nejenom jednu hodinu. Tak to jsou dobré zkušenosti, ale to si myslím, že tím prochází často jako úspěšný lidi a teď asi nejenom ve sportu. No to jo, akorát. Takže já jsem řekla, že to bylo jakoby za trest, ale to je v uvozovkách, protože by to samozřejmě mnoho dalo. To, co ale bylo za trest, tak to bylo to, že tady těch zkušeností drahocenejch bylo hrozně moc v relativně krátkém čase. A já jsem jako potom dělal v některých rozhodnutích určitý chyby, jako třeba s tím manažerem, anebo spoustu dalších, taky hlavně z důvodu, že jsem neměl čas jako vypnout, odpočívat a nechat si ty myšlenky jako v sobě uzrát a musel jsem se ve velice krátkém čase bez odpočinku a bez nějakých předchozích zkušeností rozhodovat a tam pak samozřejmě člověk dělá chyby. No ale nějak jsem to jako prošel, nějak jsem zariskoval, něco jsem se tím naučil, no a teďka jsem strašně rád, když jako můžu nějaký rozhodnutí o něm můžu přemýšlet třeba týden nebo dva a pak tu chybu většinou neudělám. To je zajímavé. Jakmile tam můžu jako nechat fungovat nějakou intuici, kromě toho rozumu, tak se většinou nespletu. No, ale když tam na to nemám prostor, tak jsem jakoby bez ruky prostě. No. A máš pocit, jako, že ten prostor nebyl, anebo že vlastně v ten okamžik, jak to na tebe skočilo, tak vlastně nebyl, ani vlastně nevěděl, že to máš udělat, že se máš zastavit. No, tak. A nefunguje něco, nebo není nějaký mechanismus, který by takhle sportovcům byl ochotný pomoct? Já nevím, jestli bys v té době vůbec i slyšel třeba někoho, kdo by ti říkal, hele, zastav se. No, neslyšel. Já jsem právě kolem sebe. Já jsem v tom byl sám, protože v rámci moderního pětiboje jako nikdo ve stejné pozici dřív nikdy nebyl. Co se týkalo rodiny třeba, tak ty mi nějakým způsobem radili nebo na mě dávali pozor, ale taky to pro ně bylo prostě jako něco, nějaký show business nebo něco takového, taky tam jakoby nevěděli, že jo? Spíš to tak jako pozorovali, snažili se mě hlídat, no ale většinou já jsem na to byl vždycky sám, takže potom jsem dělal ty chyby, no a kdybych samozřejmě vedle sebe měl někoho už jako protřelýho, nějakýho manažera, přítele skutečného, který by byl se mnou už předtím a potom během toho a potom, tak by to bylo něco jiného, ale to jsem neměl, takže já jsem to měl složitější v tom, že jsem na to byl sám. A přesto, že jsem věděl, že si potřebuji odpočinout, jako niterně, a vlastně jsem to i říkal nahlas, tak se mi to v praxi vůbec nedařilo.
A vůbec jsem kolem sebe neměl nikoho, kdo by mi řekl, hele, tak si na chvilku odpočiň. No možná máma nebo někdo, jako chvilku, ale to byl zlomek vteřiny, jako v návalu těch ostatních okolností. Ale naopak to bylo, hele, pojď ještě sem a pojď udělám ještě tohle a začnem tady s tím. Furt jsem měl jako spoustu příležitostí, já jsem jich relativně hodně odmítal, ale přesto jsem jich měl jako tolik, že to skoro nešlo zvládnout. A já jsem si z toho dělal pak srandu, já jsem si říkal, no vlastně, že to byl vlastně docela dobrý sportovní výkon, jako to všechno objíždět. Já jsem třeba jako jezdil během týdne jako křížem, krážem přes celou republiku, jako po různých akcích a večer jsem byl na různých společenských událostech, přes den na sportovních, pak jsem ještě sám sebe trénoval a pak mě prostě toho bylo strašně moc. Já jsem si říkal, kdyby mi bylo 27 nebo 28 a nebyl jsem v olympijské formě, tak by mě to zabilo hnedka po měsíci a měl bych klid. Takže já jsem to nějak tak všechno vydržel. Takže ale jsem... A nedají se pozbírat ty informace od třeba ostatních sportovců, jako nezdílej si je, protože máme tady plno olympijských vítězů, tak museli prožívat třeba něco podobného. Jo, jako... A to nefunguje. Jako funguje, fungovalo by to určitě. Já jsem se sportovcema potkával, že jo. No ale jako takových lidí, kteří mají podobné zážitky, zas tak moc není a příležitostí si o tom jako v klídku důvěrně popovídat je ještě míň. I kdyby to třeba šlo, tak těch příležitostí bylo jak šafránu. No, já jsem pak vzpomínal na Evku Samkovou, která vlastně něco podobného zažila o 2 roky po mně. A už jsem byl z toho nejhoršího dávno venku. A teďka jsem ji pozoroval a vidím, jak prostě ten první rok potom prostě všude byla všechno akce, všechno prostě to se kolem ní točilo. A potom po roce, když jsem někde viděl, někde říct, že já už jsem jako unavená, já prostě už toho mám tak trošku dost, já si potřebuji odpočinout, tak jsem na ní viděl úplně přesně to též, co jsem zažil. Taky pak jsme se několikrát potkali a říkám, tak co, Evko, jak to jde? A jako, já už nemůžu. A tak to je věc, kterou třeba podle mě plno lidí nevidí. Taková ta druhá strana, která je skrytá jako všem sportovním fanouškům. A není tam třeba něco, co, a třeba i to, že jsi v olympijském výboru, pracuje nějak olympijský výbor s tím, že by třeba nějak pracovalo takhle se sportovcema, ať už třeba přípravu toho, že když vyhraje, tak se na to musí nějakým způsobem připravit. A nebo i ty jsi říkal, že jsi sbíral podnikatelské zkušenosti, i vlastně nějaký tu finanční edukaci. Je tam něco takového, co prostě pro ty sportovce existuje? Je tam program duální kariéry. Mm-hmm. No a já vlastně teďka tím, že jsem teda v komisi sportovců, tak jedním z mých úkolů je se snažit jako tady v tom sportovcům pomáhat nebo vytvářet podmínky nebo na nějakou nabídku tady v tom směru. Takže doufám, že se nám jako podaří to zase posunout o kousek dál a že tady v tom prostě budeme nějak nápomocný a že v tom ty sportovci, když nebudou chtít, takže v tom třeba nebudou muset zůstat sami. No. Jasně. Ale ona už duální kariéra fungovala i v té době, ne? A jo, jo. Ty jsi nevyužil třeba ty možnosti, nebo tam třeba nejsou úplně tak, co bys potřeboval? No, to bylo v plenkách. Mm-hmm. Ono to je projekt, který není tak starý, je to relativně nová věc tady v tom kontextu věcí. Takže a tehdy jsem jako na to neměl úplně čas, takže ty možnosti tehdy, kdy jsem to nejvíc potřeboval, tak byly mnohem menší, než jsou asi teď, předpokládám. A ke mně se to ani moc nedostalo. Takže tam se to týkalo spíš, ta duální kariéra se spíš týká vzdělávání sportovců ve smyslu přípravy těch lidí na budoucí kariéru, potom až skončí se sportem, případně jim tom jako zprostředkovává nějaký kurzy, stáže ve firmách, případně nějaký další pracovní místa na míru ušitý, takže to jde spíš tímhle směrem, ale já jsem byl teď a tady jako v pekle prostě nějakých okolností, které se děly jako zrovna tenhle měsíc nebo tenhle ten půl rok, s tím, že se to určitě jako vyšumí, že to nějak někdy skončí, ale zrovna to nebylo podle mě úplně to, co by řešila duální kariéra, což je jako dlouhodobější projekt, jasně, který má za cíl pracovat s těma sportovcema kontinuálně už během jejich kariéry až do doby, než skončí a i potom. A ty jsi skončil ve svých 32 letech? Jo, 31 nebo 32. 32, jo. 32 letech. A jaký byl přechod ten tvůj do posportovní kariéry? No tak já musím zaklepat zatím poměrně hladkej, ale musím férově jako říct, čím ten hladkej přechod byl způsobený. Tak já jsem pořád v Dukle. Mm-hmm.
Takže taková ta jistota toho měsíčního příjmu, i když mám zase smlouvu teprve jako na příští rok, takže to nemám na dobu neurčitou, ale pořád ten polštář tam jako určitým způsobem funguje, že jsem neskončil ze dne na den, to za prvý. No a za druhý, proč jsem vlastně skončil, tak to bylo způsobené tím, že už ten kolotoč okolo moderního pětiboje, přípravy závodů, světových pohárů na stejných podobných místech, už mi byl nepříjemné, už to pro mě bylo prostě pořád do nekonečna opakování téhož. A na druhou stranu jsem pořád, jak už jsem tím začal teda v tom roce 2012-13, tak jsem byl pořád aktivní jako v mnoha dalších projektech, které se sportem sice souvisely, ale ne tak úplně s mojí přípravou a závodama. No a furt jsem měl jako chuť do nich investovat víc času a víc energie a víc pozornosti, ale ten sport nebo ten trénink moderního pětiboje náročný, tak mi v tom pořád tak trochu překážel. No a ve chvíli, kdy se potkalo v tom roce 2017 to, že už jako ten sport jako takovej, který jsem měl rád, jo, nebo mám ho rád pořád, pro mě byl monotónní, už pro mě nebyl jako nic novýho, nebo další olympiáda za dlouho, letos se stejně zrušila, nakonec to, kdybych tušil, tak to mám ještě o trošku jednodušší to rozhodování. Tak a zároveň jako byly tam vidět v jeden okamžik ty další příležitosti nebo možnosti, kam se vrhnout. No tak jsem se prostě rozhodl, tak dobrý, tak já už ten pětiboj nechám stranou, už jsem si toho užil dost a vrhnu se konečně na něco nového, dokud jsem ještě mladý a mám nějakou energii prostě něco začít z nuly. A tak jsem se takhle rozhodl a zároveň jsem hnedka začal v Dukle pracovat jako trenér mládeže, takže to bylo to, co jsem chtěl vždycky dělat, takže pohoda. A ty trénuješ atlety? Anebo? Moderní pětiboje. Moderní pětiboje. A je to, ty jsi chtěl vždycky trénovat mládež, protože ty se i zapojuješ, ty jsi se teď zapojil v době covidu do televizního tělocviku. Tam toho bylo spousta, tak já jsem vždycky podporoval jako sport obecně všech lidí, ale i sport dětí samozřejmě, tam je to nejdůležitější. No a proto jsem studoval fakultu tělesné výchovy, protože jsem věděl, že profese trenéra profesionálního by mě zajímala jednou, když tomu bude, jako když tomu okolnosti budou přát. Takže nemůžu říct, že jsem chtěl vždycky trénovat děti, ačkoliv já teďka netrénuju žádný děti, to jsou už 15, 16, 17 letý lidi, takže to už nejsou úplně děti. Každopádně ta trenéřina jako taková tak mě baví. No a je to vlastně způsob, jak v tom sportu zůstat. Což je jako takovej cíl, pokud to půjde, tak ve sportu chci do smrti zůstat. Tak to je sen docela všech sportovců, zůstat u toho sportu a trénovat ho, ale zase málo komu se to povede, že jo? No jasně. A není úplně chce to mít štěstí taky. Je to o štěstí, myslíš? Já si myslím, tak já jsem k tomu směřoval těma krokama, co jsem dělal, to určitě jo, ale zároveň musím říct, že to je taky štěstí, no, tak nemůžou to, prostě na všechny se nedostane. Takže no, to je stejné jak v tom sportu, no, tak sice jsem jako poctivě trénoval od malička, no, ale jako takových bylo v pětiboji rozhodně mnohem víc než jeden, kdo tu olympiádu v ten daný rok zrovna vyhrál. Takže proto říkám, v tomhletom kontextu je potřeba na to makat, ale to štěstí jako nějaký je potřeba určitě tak. A ty jsi říkal, že jsi dělal plno projektů už během svojí sportovní kariéry, co to bylo? No tak bylo toho spousta. No tak práce pro olympijský výbor v rámci komise sportovců je jedna věc, to je dobrovolnická věc, takže tím jsem se tak úplně neživil. A to ses na to vrhnul proč? No tak v roce 2012 zrovna, když ta komise sportovců vznikala, tak já jsem dostal nabídku stát se jejím členem, prvním, zakládajícím. A tu nabídku jsem přijal, protože jsem vždycky měl rád, nebo rád, prostě byl jsem zvyklý na to svoje okolí ovlivňovat to, co se děje, to řízení nebo ten management prostě okolo toho sportu, který jsem buď dělal, anebo v širším slova smyslu dalších sportovců, třeba v rámci Dukly nebo v rámci i toho olympijského výboru, tak jsem považoval za důležitý, pro mě to bylo důležitý mít na tom nějaký podíl. Takže když jsem měl příležitost vstoupit do komise sportovců, což je komise, která o ničem nerozhoduje, jsme jakoby máme poradní roli, tak ale díky tomu jsem se dostal, nebo jsem u zdroje informací, pronikám do toho způsobu řízení sportovních institucí, to mě zajímá, vlastně mě to baví, no a snažím se o to, aby se prostě sportovci měli všichni dobře, kromě mě, tak taky ostatní, takže to byl ten hlavní motiv.
zůstat prostě nějakým způsobem spojený s tou sportovní funkcionařinou. No potom samozřejmě trenéřina, o který jsme mluvili, no a od toho roku 2012, když jsem teda měl spoustu těch dalších podnikatelských a obchodních příležitostí, no tak jsem si založil živnost a s tím souviselo samozřejmě spousta aktivit a projektů nejrůznějšího druhu se sportem souvisejících, který prostě se týkaly reklamy, marketingu anebo charitativních projektů. A dalších věcí teďka v posledních letech dělám třeba jako inspirativně motivační přednášky s Honzou Milfajtem, ale i bez něj, buď to soukromně pro privátní firmy, anebo veřejně při některých příležitostech pro zájemce, nejenom ze sportovního prostředí a tak dál. No, taky pak jsem se zúčastnil nějaký taneční soutěže, takže jsem občas vystupoval jako tanečník, jsem profesionální tanečník mimochodem. Teď si z toho dělám schválně trošku legraci, protože já si připadám občas jak Ferda Mravenec, jako práce všeho druhu, ale mě to vlastně vyhovuje. No a tím, jak jsem se na chvíli dostal do toho showbiznisového prostředí, tak to pak jako zase přináší další možnosti jako zábavy spíš než jako pravidelný obživy, takže jsem se odstnul nějakým filmu třeba jako na pár vteřin a tak. Takže. A to byly vlastně věci, které ti ulehčily to rozhodnutí, že skončíš tou kariéru a že víš, co vlastně budeš dělat, a nebo to by bylo silné tvrzení, že jo? Kdybych řekl, že jsem věděl, co chci dělat, nebo věděl jsem, kam to chci směřovat, ale nevěděl jsem, co mi život přinese. No ale to rozhodnutí mi ulehčilo za prvý to, že už jsem ztrácel trochu motivaci ve sportu svým vlastním, už jsem jako neměl takovej hlad po výsledcích jako dřív, což bylo pro mě klíčový, protože já jsem podával dobrý výkony až teprve, když jsem jako fakt jako hodně chtěl, a když jsem o to zájem neměl, tak jsem byl špatnej prostě, a pak jsem ten zájem postupně víc a víc ztrácel a vlastně pro mě bylo důležitý tak akorát mistrovství světa a olympiáda jednou za 4 roky, a to už bylo málo na to, abych to tam drtil každý den nebo každou sezónu stejně. No a takže proto mi připadalo zajímavý vrhnout se nebo zaměřit svoji pozornost trošku jako jiným směrem, než jsem byl předtím spoustu let zvyklý. Takže to já jsem prostě, to je zajímavý, ale v tom roce 2016 nebo 2017, když jsem končil, tak já jsem měl veškerý komfort. Měl jsem pozici olympijského vítěze v tom daném sportu, měl jsem smlouvu v armádě, měl jsem všechny podmínky, které jsem potřeboval, všechno vlastně bylo v pohodě, měl jsem jako komfort, byl jsem v luxusní komfortní zóně, ve které mě to ale nebavilo, protože už mě to nemotivovalo k něčemu dalšímu. Já jsem potřeboval jako zažít trošku stresu jako z nového začátku a nejistoty, a to jsem nějak vždycky potřeboval, nějakou výzvu. No a ukončení sportovní kariéry pro každého sportovce nebo pro většinu z nich je těžký životní krok. Já jsem nikdy nechtěl být ten, kdo to dělal jako zbytečně dlouho. Vždycky jsem si říkal, radši skončím jako o 2 roky dřív, než o rok později. A vlastně se na ten nepříjemný okamžik jako vrhnu s chutí a teď to zapíchnu, protože teď mě to napadlo, tak to udělám a hurá jako na něco novýho, dokud mám ještě chuť a sílu, jako nejsem ještě úplně pohodlný, což doufám, že nikdy nebudu, ale u některých sportovců je to možný vidět, tak jsem nechtěl nikdy skončit. Takže jsem se radši vrhnul do rizika mírného, ne zas tak velkého, a za nějakou změnou. A ty jsi opravdu jako hodně aktivní, takový činorodej člověk. A jak to vůbec dokážeš skloubit třeba do toho času? Jak vypadá třeba tvůj den nebo... No, já to moc nedokážu. Tak je mi 35 a teďka nějak se teprve snažím dokončit studium na fakultě tělesní výchovy magisterský. Už jsem skoro u konce, musím začít konečně psát diplomku. No a pak těch spousta aktivit. No tak já mám ten den od rána do večera plný, včetně víkendů. No, tím to, což si tak jako říkám, že trošku trpí osobní život vlastně. Ale no, se to nějak vystříbří. Mně to vlastně vyhovuje pořád mít co dělat. Já jsem vlastně nervózní, když jako nemám nějakou náplň. Takže odpočívat umím, to zase jako pozor. Když jsem hotovej úplně, tak si klidně na den lehnu v neděli a nedělám nic. Ale jako delší dobu mi to nevyhovuje. Takže tebe teď vlastně živí trénování, kde jsi zaměstnancem Dukly. A potom máš nějaký příjem ještě ze sponzorů, protože děláte plno různých benefičních akcí. No tak z těch benefičních zrovna. Jasně. A je tam ještě něco, co vlastně děláš pro další příjem?
No tak kromě těch jako náhodných věcí, mm-hmm. sezónních, nebo to tancování, tak jsou to ty přednášky. Mm-hmm. Ta reklamní marketingová činnost, to je to hlavní. No a pak ten příjem z trenérské činnosti, mm-hmm. tak to je jako všechno. Jasně. V podstatě. Mm-hmm. A ty jsi říkal, že vlastně jsi vždycky chtěl jako věnovat, nebo měl jsi takovou tu vizi toho tý mládeže a trénování. Takže to, co teď děláte s bráchou, mm-hmm. s tu základní školu, tak to je to, kam jsi chtěl směřovat, anebo to bylo ještě jako úplně jinak? No bylo to trošku jinak, ale ne mm-hmm. úplně jinak. Mm-hmm. Bylo to... Jak jsem o tom mluvil na začátku, tak mě bavilo zůstávat ve sportu, sám sportovat, ale zároveň to potom někomu předávat v roli trenéra. A brácha můj, tak on byl asi 8 nebo 9 let ve školství, byl při vzniku jedné soukromé základní školy. No a měl tam jako chuť vytvářet víc a víc sportovních podmínek nebo lepších příležitostí pro ty děti, co tam chodili. Až mu jednoho hezkýho dne ředitelka té školy říkala, no tak si založ Tome svoji školu. Protože to, ta škola, ve které on učil, tak byla zaměřená všestranně. To znamená mm-hmm. nejenom na sport, ale na spoustu dalších věcí. A on tam byl jako přes tělocvik a přes sportovní kroužky a pořád by to tam jako chtěl tlačit tím směrem, až mu pak jako řeknu, tak jestli chceš, jako, aby ty děti víc sportovali, tak tady už podle mě to jako děláme hodně, tak si založ svoji školu. A v tu dobu, těch pár let zpátky, tak to Tom jako... Brácha vymyslel, že si založí teda svoji sportovní základní školu. A jak jsme o tom tak mluvili, tak jsme si řekli, no jasně, to jsme vždycky chtěli. My jsme chodili na sportovní základku, na Gimpl i na fakultu tělesné výchovy, takže všechny ty tři základní vzdělávací stupně jsme prošli se sportovním zaměřením a uvědomovali jsme si jako věci, kde by se to dalo dělat líp, nebo kde jsou ty největší překážky, které bychom těm dětem a rodičům, kteří od takovouhle výchovu dětí svých mají zájem, tak bychom jim to chtěli odstranit. No a od té doby, co, jak o tom brácha hnedka ze začátku začal mluvit, tak říkám, no Tome, to musíme udělat spolu, tak do toho jdeme spolu. Mm-hmm. A od té doby na tom makáme a brácha samozřejmě ještě k tomu se aktivně stará a vytváří ty multisportovní týmy pro nejrůznější akce, většinou týmový, štafetovýho druhu. A to je vlastně jakoby podpora, sportovní podpora projektu té budoucí sportovní základní školy, mm-hmm. kterou chceme mít jako pokud možno nekompromisní, no, aby na jednom místě byla kvalitní škola, kvalitní vzdělávání učitelé a kvalitní trenéři všestranně zaměřený, aby to nebylo tak, jako že se tam nutějí ty malé dětičky jako do rané specializace, protože ten systém je tak u nás nastavený, to jako nikoho, to není ničí vina jako z těch trenérů nebo oddílů, to je prostě způsobený tím, jak je to tady u nás nastavený, tak to bychom neradi, no, protože víme, že pro děti a nejenom pro děti, pro všechny lidi je vždycky jako dobrý, když se v určitém věku rozvíjí všestranně, nikoli jednostranně a až později si teprve tak jako podle učebnice vybírají uší anebo potom už specializaci. Už zaměření nebo specializaci. To je úplně skvělá myšlenka. To je docela teď častý téma mezi sportovcema, všestranná příprava dětí. Ale já se vrátím k tomu jako podnikatelskému záměru, protože ty jsi říkal, že jsi sbíral ty podnikatelské zkušenosti po té olympiádě. Mm-hmm. A tohle to je docela velký projekt. Mm-hmm. A jak vlastně k tomu přistupujete? Protože vy už ho připravujete poměrně dlouho. No tak mluvíme o tom poslední rok. Poslední rok. Záměrně. Mm-hmm. Jasně. Ale jinak samozřejmě v hlavách to už je delší mm-hmm. dobu. A cílili jsme vždycky na září 21, ale teďka uvidíme, co nám korona doba mm-hmm. přinese, jak moc nás to zabrzdí nebo ne. Takže... A co byly vlastně ty první kroky, které jste udělali, aby ten projekt začal vůbec vznikat? No, tak první kroky udělal brácha Tom. Mm-hmm. Ten to v podstatě celý vymyslel. Mm-hmm. Jakoby dokonale, z mýho pohledu teda. No a takže jakoby na papíře to vypadá úplně luxusně. No a teďka jakoby se potýkáme s tou realitou, aby jsme to, co považujeme za klíčový body toho projektu, tak aby jsme dodrželi bez kompromisů. No a pracujeme na tom, aby jsme sehnali prostě ideální místo, správný lidi, kteří s náma budou spolupracovat. Mm-hmm. A tak dále, což je vždycky jako klíčová otázka. No a v tom týmu nejsme sami s bráchou, ale je tam ještě náš třetí brácha Pavel, který má mimochodem jako několikanásobně bohatší zkušenosti jako obchodník, protože to je ředitel firmy Adastra. Mm-hmm. A pak jsme do týmu vzali Báru Novotnou, úspěšnou zakladatelku několika
mateřských i základních škol Be English, která má už bohatý zkušenosti, co se týče spolupráce s úřadama, ale hlavně taky, co se týká vedení školy a výuky se zaměřením na jazyky, s rozšířením zaměřením na jazyky. Takže, takže to všechno budeme potřebovat a tady v tom čtyřlístku se cítíme poměrně silný, ale přesto si uvědomujeme jako velký výzvy, který teďka před sebou máme, než to začne. A co to je třeba? To je právě to, co jsem říkal na začátku, to je to ideální místo, které by nám jako umožnilo mít v dosahu sportoviště a zároveň vhodný prostory ve vhodné lokalitě, v dobře dostupné lokalitě, kde je zároveň taky dost dětí, kde je to demograficky příhodný. A tak dále. Takže jako místo, lidi, sportoviště, skloubit to všechno dohromady. A pak to zvládnout s úřadama včas, všechno a v pořádku. To bude taky výzva. Takže tam to je ta realita prostředků. No. Ideály versus realita prostředků. A jak třeba tenhle záměr financujete? No, tak financujeme to samozřejmě z soukromých zdrojů. Nebo takový je původní plán současný. Uvidíme, jestli se změní nebo nezmění podle toho, jaký místa nebo lokality se ještě objeví. A vidíš teda, když teda rozjíždíš takhle podnikatelský projekt takovýhle, tak vidíš sílu v tom, že vytváříš tým, anebo je to jako pro tebe důležitý, aby zpracoval v týmu, anebo je pro tebe pohodlnější třeba, když si můžeš ty věci řešit sám? No tak pohodlnější je řešit si věci sám, ale to jako nejde. Jako příjemnější, nebo je nutný spolupracovat s lidma v týmu, který jako umějí věci, který já nebo můj brácha prostě neumíme. Takže to jako vzdáváme variantu, že se teďka jako v příštích 5 nebo 10 letech budeme všechno učit a budeme si to dělat sami a budeme doufat, že jako to teda dáme. No tak proč jako neoslovit lidi, který známe, důvěřujeme jim a umějí spoustu věcí daleko líp než my. A když se můžeme takhle krásně doplnit, každý z nás umí něco, co ty ostatní neumějí, a když se dáme dohromady, tak pak to může účinně fungovat. Takže jako práce v týmu v tomhle kontextu je nutná. A v dalším kontextu? No a v dalším kontextu, když jsem byl samozřejmě individuální sportovec, no tak jsem se nerad přizpůsoboval ostatním, protože jsem měl vždycky poměrně konkrétní představu o tom, co potřebuju, musím udělat pro to, abych byl úspěšný. No a když mi někdo nebo něco překáželo, no tak jsem to neakceptoval. Takže v tomhletom směru, když šlo jenom o mě a věděl jsem, že ty moje výsledky jsou dobrý i pro ty ostatní, což tak v podstatě mnoho let bylo, no tak jsem si šel poměrně tvrdě za tím, co jsem já považoval za správně. No. A tady jsi schopný jako přepnout? Tady nemáme konflikty. Což je jako, to je zásluha bráchy Toma, který dává dohromady ty lidi a ten dobrý tým. Takže tady neočekávám ani žádný konflikty. My máme všichni stejný zájem. A čerpáš třeba z některých zkušeností, které jsi nabil třeba po té zlaté medaily olympijské, vlastně v rámci těch zkušeností s lidma a to, tak využíváš toho teď nějakým způsobem? Určitě jo, asi to nedokážu pojmenovat konkrétně, ale tak zkušenosti z jednání s lidma a benefity z nějaký sítě kontaktů, která se vytvořila v podstatě sama, nebo no sama ne, musel jsem být aktivní v tomhle směru společensky, no tak ta se hodí. A máš, protože třeba potom plnost, protože si řekne, no jo, tak jako jemu se zakládá projekt, když vyhrál medaily, je známý, když někam přijde, tak takže jako může tam být takovýhle pohled, jak to je v realitě? No, to jsem už slyšel. No. Tak já se tomu směju takhle, protože jako pro některý lidi to může být dobrý na otevření dveří. Jakože bych možná, ale to nedovedu sám posoudit, ale když mi to takhle ostatní říkají, tak já jsem byl nucený o tom zapřemýšlet. A možná, že mám výhodu v tom, že mě někdo zná, tak jako se jako s nás dostanu k prvnímu jednání. No ale pak už to je jedno, že jo. Pak už prostě se to musí stát tak, jak má a už to musí dávat smysl a už to musí fungovat pro obě strany. Jinak se prostě nedohodneme. V soukromém sektoru to takhle správně. To prostě funguje spolupráce pouze, pokud je obou straně výhodná. Takže tam už já musím něco přinést.
Tam už to není tak, jako že já jsem byl v televizi, tak mi dejte peníze přece. Jsem sympatický, ne? Takhle to fakt nefunguje a myslím si, že to jako ve skutečnosti vlastně všichni vědí, ale jenom si to třeba neuvědomují. Mm. A myslíš si ale, že třeba pro jiný sportovce, kteří třeba nebyli tak úspěšní jako ty, tak ten přechod může být třeba jiný, to, že nedostanou hned následně smlouvu trenérskou. Jak to třeba mají ostatní sportovci, s kterými třeba se potkáváš? No, tak já jsem to měl opravdu, teď jako musím poděkovat nevím komu, že jsem to měl dobrý, že jsem to měl fakt ten přechod poměrně pohodlný. On ještě neskončil, on trvá. No, jako až mi příští rok třeba skončí smlouva na Dukle, tak pak se můžeme znova pobavit o tom, jako co se mnou, jo. Ale je pravda, že některý sportovci to v tomhle to mají mnohem těžší, že ten náraz je tvrdší. Na druhou stranu mají ho dřív za sebou. Já nevím, jestli třeba jsem ho jenom neodložil. Takže to já prostě zatím, jako zvlášť v dnešní době, tak to pociťuju, že prostě minimálně polovina mých příjmů jako je pryč tím, co nám způsobili vládní omezení. A ještě tak rok nebo dva zpátky jsem si říkal, že já už tu Duklu v podstatě nepotřebuju. Ale myslíš si, že tím pádem musí, tím pádem ten sportovec musí každý projít, anebo vidíš nějakou možnost i tím, že jsi říkal, že v olympijském výboru vlastně máš za úkol jako těm sportovcům pomáhat, tak máš nějaký představy, jak třeba těm sportovcům opravdu pomáhat, aby ty pády nebyly tak hrozný, když skončí tu kariéru? No, já jsem to nechtěl jako popsat jako pád, no. Ono to je jako nutný nějaký přechod. Jasně, jako, tak přechod. A může okay. být tvrdý, jako, ale nemusí tak to být vůbec přechod, to, dobře, no, nemusí to být nutně pád, jako, když jsou ty lidi v pohodě a jako vědí, co je čeká, jsou na to připravený, no tak to není pád, že no, prostě na nějaký přechodný období, když jsou připravený. A jsou připravený? Některý jsou určitě a některý určitě nejsou. No, jako, jasně. Tak. A je tam, jako, je tam nějaký poměr, jakože třeba víc jich je připravených nebo není? Ježiš, nevíš. To nevím, to nedovedu takhle, no, ale... A tak dá se třeba jako nějakým způsobem, nebo připravuješ v rámci třeba toho, jak jsi říkal, že se staráš, že se chceš starat o sportovce v rámci olympijského výboru, tak máš nějakou jako vizi, jakým třeba tohleto usnadnit tenhle ten přechod? No tak vize nebo úkol, on je v podstatě definovaný tím, že komise sportovců má jednu, jako jeden z úkolů spolupráci na projektu duální kariéry. Takže tam v rámci tohoto programu, když se nám podaří jako nastartovat nějaký další spolupráce třeba s dalšíma subjektama nebo lidma, který by tady těm sportovcům byli schopní pomoct, anebo jenom podpořit ty lidi a to, co jsou schopní nabídnout už na olympijském výboru dneska, tak to bude ta cesta. Mm-hmm. Takže to podtrhovat anebo přinášet další příležitosti, si myslím, že bude super, když se bude dařit. No, ale pak je tady velká skupina sportovců, kteří nejsou reprezentanti, nejsou olympionici, živí se sportem. A tam může být ten přechod ještě možná třeba o trošku těžší. Tohle to vlastně, řeší to některá z organizací v rámci třeba sportu? No, tak některé organizace to řešejí. No. Tak i některé sportovní svazy mají nějaký programy na podporu těch sportovců, ale není jich moc. Není to móda, no. Většinou ty svazy se moc o ty sportovce nestarají. Nemají k tomu motivaci žádnou. Ale jestli by potom třeba nepřinášelo to jenom, jako jestli by to potom nepřinášelo to, že ty sportovci potom třeba i u toho sportu zůstanou delší dobu, nebo nebudou odcházet třeba dřív, když budou vědět, že budou mít nějakou možnost vlastně zapracovat na tom přechodu. Jo? Jestli plno sportovců neskončí třeba zbytečně dřív, protože si řeknou, ježiš, tyjo, když počkám do 30, tak ten začátek té mojí pracovní kariéry bude horší. Jestli by to opravdu nebyla jako podpora sportu. No, tak určitě to tak je, jak říkáš, ale to je součást hry, no, tak je to otázka jako nějaký míry rizika, který ty sportovci chtějí přijmout, no a ve chvíli, kdy už jako se budou bát ten sportovní život příliš prodlužovat právě proto, aby si nebrali jako příležitosti se uplatnit potom někde jinde, no tak skončí dřív a nebo v obráceně. Takže to už pak je individuální. No. A my jako nemůžeme nikomu pomáhat proti jeho vůli. Takže když prostě někdo bude chtít, tak se na nás může obrátit a my buď budeme, anebo nebudeme schopní mu pomoct. Ale
jako tenhle ten problém tady existuje, víme o něm a budeme se snažit v budoucnosti tady tomhletom sportovcům pomáhat. A co ty třeba vnímáš jako důležitý, aby sportovec ten přechod měl co nejplynulejší, tak co je pro toho sportovce třeba takový nejdůležitější? No tak je důležitý jako mít nějakou vizi v hlavě, aspoň třeba to, že chtějí být jednou trenéři a nějak jako dodělat tu školu nebo potřebné vzdělání, tak aby to mohli potom dělat, anebo musí mít nějakou vizi, nebo je dobrý mít asi nějakou představu o tom, co by chtěli potom sportu dělat. No a většinou teda jako kolem 25, 28, 30 už asi ty lidi tu představu mají. No, jestli se to potom podaří nebo ne, to už je druhá věc samozřejmě. To je další věc, protože těch plno sportovců tu vizi toho trenéra má. Ty jsi sám říkal, že ale jenom málo se jich tam vlastně dostane, protože to není pro každýho. Takže co jako má si vymyslet nějakou další třeba nohu nebo... Jo, jako... Já bych to nebral tak úzce definovaný. Jako já jsem věděl, že mě bude bavit jako předávat svoje zkušenosti ze sportu někomu dalšímu. Jasně. Pojmenoval jsem to tak, jako, že jsem věděl, že bych jednou chtěl dělat trenéra. No, ale ono jako v podstatě, kdybych nedostal příležitost dělat trenéra na té Dukle, no tak to, kam směřuju vlastně ve stejném duchu, je s bráchama, jako projekt sportovní základní školy, kde prostě chceme vychovávat sportovce, všestranně zaměřený, tak jako jsme to my celý život měli. A je to v podstatě pořád ten stejný směr, jenom jako jinou cestičkou, ale pořád je to totéž. No, takže spíš to vnímáš tak, že jako nemít to mít úplně takhle úzce, ale zkusit se podívat na to, jak se vlastně tomu sportu věnovat ještě třeba jinak a předávat ty zkušenosti ještě jinak, než jenom v tom klubu třeba daným. No, přesně tak. No, tak jako já jsem věděl, že chci prostě buď trénovat nějaký sportovce, nebo děti, nebo rozvíjet prostě sport, pohybové aktivity u dětí, u dospělých, tady tím směrem prostě, že chci jít určitě. Nebylo to tak, že bych si chtěl otevřít kavárnu nebo restauraci. Vůbec ne, to je úplně jako mimo běžka jiná. Tak takhle to myslím. A nebo třeba někdo může mít jako představu, že začne s jiným sportem, jako třeba. To jsem taky neměl, nebo já furt sportuju, ale už jenom pro zábavu, vím, že už se tím nechci živit a tak dále, takže někdo chce být jako třeba aktivní v médiích, jako být novinářem třeba, a má s tím už nějaké zkušenosti z pozice sportovce a pak v tom chce pokračovat dál. To je taky směr, který jako je možný mít nebo jako nějak tušit a podle toho třeba tomu přizpůsobit nějaký vzdělání a tak dále. A tak myslím, že ty sportovci tohleto, když v té hlavě aspoň trochu mají, nebo někdo chce dělat umění, jako některý sportovci už malujou nebo různě něco tvořej, taky už prostě mají nějaký směr. Takže to je důležitý a když to ty lidi mají, tak mají polovinu problému vyřešenou a pak už to chce jenom tu odvahu jako tím směrem opravdu pokračovat, no, anebo a mít to štěstí taky zase. Já to jako nepodceňuju, to štěstí. Věříš na štěstí? No, tak určitě teda jo. A když se na to podíváš jako zpětně, tak máš pocit, že ti to dalo všechno, co jsi jako očekával třeba od toho sportu a od toho, co jsi dělal, od těch aktivit? No. A nebo ti něco překvapilo třeba, že to ani nečekal? Tak teďka nevím. teďka bych musel zapřemýšlet trošku. Asi mě tam jako nic výrazně nepřekvapilo, jako nic zásadního, jinak jako spousta detailů. Jasně. Nebo menších věcí, jako mě překvapuje každý den. To asi každý. A ta další vize je teda základní škola a ty se tam vidíš jako v jaký roli? No já jako věřím tomu, že lidi by měli dělat to, co jako umějí, a takže já se tam vidím v roli trenéra nebo nějakého sportovního. Brácha to má tak jako navymýšlený, že by prostě každá třída měla svého třídního učitele a třídního trenéra třeba. Takže tady v té roli, v té sportovní stránce určitě bych se angažoval. Rozhodně nebudu děti učit matematiku. No a vy máte tu školu postavenou, nebo ta vize té školy je, aby se rozvíjel tělo i duch? V podstatě, no. Zjednodušeně. Zjednodušeně, že vlastně to, co je dobrý, tak je i hezký. A... Doslovný překlad toho slova, jo. A jak to třeba chcete úplně naplňovat? Máte to už vymyšlený?
naplňovat ve smyslu, jako koho tam budeme přijímat? No tak to je samozřejmě otázka, protože u dětí se to málo pozná, jaký mají potenciál, no ale shodli jsme se s bráchama na tom, že budeme vycházet z toho, jak dalece porozumí rodiče, především filozofii celé té školy nebo toho projektu a jak dalece s ním budou stotožněni. Protože ve chvíli, kdy rodiče nepojedou filozoficky stejnou linku jako my, no tak my je nepřetlačíme. A pak by ta naše energie jako přicházela, jako jsme ji vyhazovali oknem. Takže jak budeme vybírat děti, no nechci, aby to vyznělo tak, že podle rodičů, ale do značné míry to tak bude. A teďka to berte s nadsázkou, jako. Ale samozřejmě jako bude pro nás důležitý, aby pro děti byl ten pohyb a sport přirozenou součástí života, na kterou jsou zvyklí, aby jsme nikoho nemuseli extrémně nutit. To, že se občas někomu nebude chtít něco dělat, s tím se počítá. To mají děti stejně jako dospělí, ale to se, s tím se počítá, to se zvládne. Ale aby tam nebyli vysloveně jako lidi, který k tomu mají nějaký odpor nebo blok, nebo třeba jejich rodiče vedou úplně jinak, ale chtějí od nich mít na celý den pokoj, tak je dají na sportovní školu, kde se o ně postaráme od rána do večera, tak to by se nám nelíbilo. A budete i zařazovat třeba opravdu i nějaký vzdělání v rámci toho, že když by se věnovali profi sportu, že je dobrý přemýšlet nad tím, že jednou třeba skončí a vytvářet si nějaký zadní vrátka, anebo máš pocit, že to je jako brzo na základní škole? Ne, to je naopak, to je velmi včas. A ta naše ambice je právě taková, aby ty děti byly vychovaný způsobem, že je normální, kromě kvalitního vzdělání a učení a samostudia a samostatnosti nějaký určitý odpovídající míře těm dětem nebo věku těch dětí, taky prostě pravidelně trénovat a pracovat na sobě jak po té duševní, tak té fyzické stránce. A samozřejmě budeme i vychovávat, to je jasný, způsobem, tak, aby fungovali, aby byli tak trošku jako vyspělejší než ostatní děti, které jenom v té škole sedí a čekají, co dostanou za příklad a pak to udělají buď líp nebo hůř, ale chceme je do toho zapojit taky, aby oni spolu rozhodovali o tom. Není to zas tak úplně podobný všem těm nejrůznějším alternativním školám, ale prostě i já jako trenér těch svých 15 nebo 16 letých lidí, 17 letech, tak po nich chci, aby v tom byli zahrnutí v tom procesu tréninku, aby věděli, co a proč dělají, protože pak to teprve dostává ten účinek. A to pro nás bude důležitý i v té škole. I u těch prvňáčků. V malý míře samozřejmě, v takový, jaký zvládnou. Jako to zas. Budeme chtít, aby si uměli zavázat kaničky sami třeba. A takhle nakonec máš třeba nějaký vzkaz těm sportovcům nebo nějaký poselství nebo nějakou informaci k tomu, co mají udělat pro to, aby když přecházejí z té profi sportovní kariéry do té posportovní kariéry, co by prostě měli třeba udělat nebo mám se takový, na to připravit? Máš? Mám takový vzkaz jako jednoduchý. Ale snad možná účinný, no, sportovci se podceňujou v tom okamžiku toho přechodu a nemají dost vysokou sebedůvěru. Já to chápu. Ale protože člověk, jako oni od malička něčemu se věnujou, dávají tomu hrozně moc, dělají první, poslední pro to, aby v tom byli dobrý. A pak s tím skončí třeba ve 30 a uvědomujou si, že v tom, co je následuje, co je čeká, co bude následovat, takže prostě nemají tu pečlivou přípravu od dětství a že to jiný lidi asi mít budou a uvědomujou si, že tam může vzniknout obrovský rozdíl a nejsou si jistý, jestli to stihnou, jestli to chytnou, jestli ten vlak neujede. Neuvědomujou si, že mají za sebou jako neskutečný výcvik od života, že jsou prostě zvyklí prostě pravidelně trénovat, ať je hezky nebo ošklivo, že prostě jsou schopní akceptovat nejrůznější porážky, dokud se to nepodaří. Mají zkušenosti prostě v zahraničí, že jo, s médiama, ze sebe prezentací, často si schánějí sami sponzory. Mají neuvěřitelně širokou paletu různých činností a schopností, které díky tomu sportu museli rozvíjet a oni dost často mají pocit, že jako neumějí nic a teď začínají na nule. Ale ono to tak vůbec není. A když se jenom jako dodají trošku sebedůvěru a někdo jim v tom třeba pomůže, tak si třeba uvědomějí nebo si všimnou toho, že spousta zaměstnavatelů považuje bývalý sportovce jako za ideální zaměstnance.
právě tady z těch důvodů, ale i z mnoha dalších důvodů. A že by jim to mohlo jako pomoct nejenom psychicky, ale fakt i potom jako najít si tu práci. Ono člověk jako trošku jinak působí, když si věří a ví, co umí, než když jako tam jde prosit. Víte, já jsem včera skončil se sportem a jako neumím nic, jo, ale vemte mě, prosím. Tak to nezafunguje. Ale když se umí prostě odprezentovat a je si jistý tím, co ho sport naučil, tak to může fungovat. Super. Davide, já držím palce, ať se vám podaří všechno, co potřebujete s bratrama udělat. Děkuju. A ať se daří v životě a moc díky, že jsi přišel. Taky děkuju, bylo mi potěšením. Vážení posluchači, ještě neodcházejte. Chci vás požádat o malou laskavost. Pokud se vám naše rozhovory a témata líbí a máte okolo sebe lidi, které by to mohlo zajímat, nazdílejte tuto nebo další epizody svým přátelům. Dejte like a zajistěte si pravidelný odběr tohoto podcastu. Máte nápad na zlepšení? Nebo byste chtěli v příští epizodě vidět někoho, kdo vás zajímá a inspiruje? Napište nám na e-mail hanka@sportapodnikani.cz. Mějte se krásně a nezapomeňte, že sport a podnikání patří k sobě.